Seru na tebe, Finči. Ty si nemusel žrát hovna, víš? Nemusel si tu celý týden poskakovat jako balerína a samý. Ach, ta svatba sem a to mě poser tam. Mně je hezky, tobě taky, všichni jsme parta hezkých čuráků, že jo? Ale víš ty co? Já si teď pěkně zašukám, Finčo. Mrdá, bude to velká paráda, bude to prostě, jak se ti to líbí, krásko. A ona na to, kurva, to je ono, šukej mě jako pes. Cucej mi bradavky, jako kdyby dojel krávu. Takhle. Už jsi tady dlouho? A to prdele. No jo. Cadence, je mi potěšením představit ti opravdového Steva Stiflera. Ahoj. Ahoj. Melonku. Ty jsi ale